to nepůjde. A byl jsem skoro okolností toho 17. listopadu tady na Národní třídě. A takže si živě pamatuju, jaký to tenkrát bylo a proč jsme tady byli. A zdá se, že ta doba je trošičku vychýlená teď špatným směrem, no. Tak mám strach o to, co bude trošku. Jako já, jako starší generace, jsem začala vnímat, už, že se to mění, že už prostě ta euforie pominula a že už ty pěkné věci skončily. Takže nevidím tady politika. Jde to jenom o to.